Dobrý, je tam nějaký muž, který prostě se pro turisty fotí s nějakou myší. Je to tak? Jo, nevidíte, co má na sobě ten muž? Ne. Nevidíte. Dobrý, posíláme hlídku. Děkuji. Taky, nashledanou. Astra 90, 90, Astra. Na přímo. Jino, myslím, že byste mi mohli zajet v ulice Karlova, nepovolený Baskyně, aby se tam pohybovat nějaká panda. Já ti tam zajedu, ale musí se tam nějak prodat. Jo, je přímo v té křižovatce s Liliovou.